Dobrý den, vítám vás u videonávodu, který představí novinku připravenou do zářijové verze programu Pamika 12600. Novinka se týká filtrování a dotazování. Pravděpodobně jste se již dostali do situace, kdy jste potřebovali například v agendě personalistika provést filtrování zaměstnanců podle kritéria, které je obsaženo v pracovních poměrech, nebo naopak. Právě v této situaci vám pomohou usnadnit práci naše nové předdefinované dotazy. Přesuneme se do agendy personalistika a můžeme kliknout pravým tlačítkem myši na záložku s trichtýřem. Zde najdete volbu předdefinovaných dotazů, jednak zaměstnanci z DPČ a zaměstnanci z DPP. Pokud klikneme na jeden z těchto předdefinovaných dotazů, dojde k vyfiltrování zaměstnanců jenom těch, kteří mají dohodu o pracovní činnosti nebo dohodu o provedení práce podle toho, jaký dotaz jste si vybrali. Podobný dotaz můžete položit i v agendě pracovní poměry. Také zde jsme přidali na záložku s trichtýřem, kterou otevřete pomocí pravého tlačítka myši, předdefinovaný dotaz, týká se cizinců. Pokud kliknu na tento dotaz, vyberou se mě v agendě pracovní poměry všichni zaměstnanci, kteří mají v personalistice nějaký údaj na záložce cizinec.